Já právě ukončuju tohle video a vzpomněl jsem si, že jsem vás nepožádal o lajky, jelikož jsem opravdu velmi, velmi proslavený tím, že žebrám o lajky, takže pod tímhle videem zkuste nakopnout alespoň 352 lajků. OK, když pod tímhle videem dáme 352 lajků, tak budu fakt mega spokojený, takže pojďte, dej tam 352 lajků, vy to dokážete, já vám věřím. A jo, já už se opravdu poroučím. Čau, čau, čau. Věřte tomu nebo ne, ale je tu další deck video. Zdravím všechny, moje jméno je, já vás vítám. Oh, sakra, teď jsem úplně čuměl očima jak kretén blbě. Ok, znova. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další deck video s tím, že dneska se tady podíváme na tři muškety, Battle Ram, Minion Horde, Goblin Gang, prostě to takový z části Z2 deck, nebo Arrow Bait deck, s tím, že jsou tady potom takové heavy karty, jako jsou tři mušketýrky, Battle Ram a pak je tady můj Knight na levelu 10, ale je tu pod tím je tady Goblin Gang level 12, takže to už, s tím už se dá sakra něco uhrát. Potom to tady budu muset ještě pumpovat během hraní a nepůjdeme to zkoušet do Grand Challenge, budeme to zkoušet normálně tady a uvidíme, jak se bude dařit. Mám 4200 pohárků od minulého videa, kde jsem měl nějakých asi 3800, protože já se spadl, můj životní rekord, kdo nevíte, je 4533. To bylo asi sezóna nebo dvě sezóny zpátky. A tu sezónu, tuhle, to je prostě, tady mám strašný problém se někam dostat. Prostě i vypadávám z těch 4000, potom jsem tady dokonce spadl i do Hawk Mountainu, měl jsem nějakých 3700 pohárků, no prostě extrém, ok? Teď jsem to zase vytáhl, jsem na 4200, mám nějakých 4220 pohárků a chybí mi 3 bitvy, abych se dostal do Challenger 2, kde potom vlastně na konci dostanu i tu draft čestku, lepší, než je teda v Challenger 1, takže doufám, že se tam dostanu zpátky. Challenger 2 určitě nedám, ale tu 2 dát musím prostě, protože sakra, teď jsem tady s tím hnul, protože to by byl problém, kdybych to nedal. Deck máme připravený, už jsem s ním šel pár bitev, do takovýhle pohárku mě vlastně i dostal, tak když mi to nepůjde, budu se vymlouvat na to, že hraju na bluestekách a držte mi palce, uvidíme, jak se bude dařit. Tady ten deck je docela dobrý, já už jsem s ním, jak jsem říkal, tak jsem s ním už pár bitev jel a nechce se mi už hrát, nechtí si mi už hrát lava decky, protože jako už mě to, s ním mě to strašně přestalo bavit, bylo to furt to stejný, takže jsem si řekl, že zkusím zase něco, nějaký pozemní decky a chytl jsem se tohohle z toho decku, no, potom jsem samozřejmě střídal jsem hrozně moc decku, zkoušel jsem i Mortar deck, měl jsem Hog Rider decky. A celý to bylo takový jakože, teď ty muškety jsem měl asi splitnout, ale já nechci na nic čekat. Jestli hodí fireball, oh shit, no mi to vezme i s tím kolektorem. Baby dragon šel dolů, ale ani to nestihlo pumpnout. Zkusíme Battle Ram, Goblin Gang, to je docela silný kombo. Ještě ten Goblin Gang na 12, jak vidíte, tak je to level 11, takže ty gobliny tam dává na 3 rány ta towerka. To je špatný. Tohle je hodně, hodně špatný. To nebudu ani stopovat, tohle elektrovize, stopneme až tady Knighta. Ale ne, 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 ne. Graveyard jede. Já musím být strašně opatrný, jelikož vím, že má ten poison, takže ty... On má proti mě fakt všechno zase. No tak dopředu říkám, že tato bitva bude velmi zábavná. Už vlastně zábavná je, že distraktujeme baby draka, teďka už je tu damage, nechci úplně pustit na towerku. Kolektor dáme takhle dozadu a budu se muset fakt vyhejbat jeho poisonu, s tím, že vím, že má i to tornádo hloupý. Takže na ty tři muškety má spoustu, spoustu věcí. Zkusíme to znova s tím, že tentokrát to budu i zepovat, protože on tam hodí elektrovize, jestli teda už procyclil. Procyclil, takže teď mu ho zepnu, elektrovize dole, Battle Ram se dostal na towerku a už je tady nějaká ta damage konečně. Nevím, jestli půjde Graveyard. A kůroň, a to bylo blízko, teď tam hodí poison, protože ví, že už jsem tam házel jednou tu hordu, takže ji tam hodí znova. Teda bude čekat, že ji tam hodím znova, takže tam ten poison prostě hodí. Takže to je úplně špatný. Nějak tak jsem to ubránil, pár set hitpointů mi to sebralo. Bowlera musíme zabít, bowlera jsem zabil v pořádku. Teďka mám hodně velkou elixírovou výhodu a nevím, proč jsem stavil ten kolektor pár minut před, pár vteřin před koncem. Ale zkusíme to. Teďka už tady netroufne snad nic.
Aha. Tornádo, jasný. Tentokrát vím, že hodí zase poison, takže tentokrát to musím takhle stopnout nightem, ten jeho push. To se fakt zadařilo, do poisonu hodit. Dobrý, dobrý, super. Ogi, to se ti povedlo, hodit do poisonu minion hordu. Skvělej tak, opravdu. Dobrý, první bitva za náma, Bluestacks samozřejmě mě tady nepouštěl k výhře, takže proto. A doufám, že se nechytneme nějaký losing streaku, jako se nám to stalo se Smilem, jo. Protože určitě to nebylo tím, že nám to nešlo, protože my jsme profíci. Třeba mušketama bych nechtěl začínat, on už pustil tamhle, moje spiritka na desítce, která ani tu towerku nefrýzne, jsem to říkal, jsem to věděl. Dobrý. Myslím, že 500 ubírá jenom to, že ten battle ram dojede na tu towerku, plus že jo, ještě z toho vylezou ty barbaři a dávají tam... Kurňa, kecám, další damage. Desítkový rerky. Myslíš to vážně? Myslíš to vážně, kámo? Ta mušketa mi dává ty miniony na jednu ránu. To není dobrý. I ten gank, i ty 12-kový ty na jednu ránu. Tak hlavně, že je to level 11 a má takovýhle kar... To jsem fakt minul ten zep. To se mi nezdá. To se mi nezdá, to byl nějaký... Matrix porouchaný, protože to není možný. No. Pokud položíme kolektor, nevím jestli úplně semka, ale nacpu takhle dopředu. Protože má ten barel a sem určitě barel už nehodí. Postavil si už druhý ten. Goblin. Ne Goblin Gang, jak se jmenuje to? Goblin Hut. Tyjo, úplně jsem si lekl, že jo, že to nevím. Nechci jít úplně takhle. Zkusíme takhle. Ice Wizard na 4. Kamaráde, děláš si ze mě prdel? Tenhle týpek je oproti mě absolutně přelevlený. Já nemám šanci. Já tady pokládám desítkovýho knighta, když on tady má desítkovou mušketu. Je to úplně, úplně jiná rarita. Rarita, rarity. A... Máme stejný levely, takže jo, čas vysadit tři muškety, já už na tohle nemám. Dobře se otočily tři muškety na Valkýrku, chytrý, chytrý. Nemá fireballku v deku, protože jinak by určitě hodil. Nemá asi ani raketku. A uvidíme, co dokážu udělat z tohohle. Betterem by mohl dojet na towerku s pomocí zepu, který tam tak hodím. Nádhera, tower down. Tower down, pošleme tady minion hordu na ty jeho barbary. Teď jsem si vzpomněl, že jsem do klanu psal, ať pozdravej do videa, takže ještě se to musíme potom jít přečíst. Tak, mušketky, ty by se o to měly postarat. Poslal knighta 11-kovýho, on má fakt... Ten 11-kový knight, to mě ještě tolik nepřekvapuje, to je vlastně normální, je to level 11 tady ten týpek. Ale to, že tady vytahuje, no 12-ková komonka, to je jako ještě OK, to se ještě dá sníst. Ale že tady vytahuje desítkový rerky, to už nesnesu. Druhá towerka dole si myslím, a tohodle týpka chci dát úplně totálně dolů, hajzla přelevlenýho. Jak si vůbec opovažuje zaútočit na někoho jako jsem já, takový chudák s desítkovou rerkou, epikou. Sakra, komonku. Towerku nesundal, já jsem spokojený. 2-0 pro tohohle týpka, já se ještě teďka po téhle bitvě okamžitě jdu podívat, jaký ty karty měl ve skutečnosti, všechny, chci je vidět prostě všechny. Měl 4-kovou legendu sebou. Obě, on měl i Mindra na 4. Takže jsem útočil proti týpkovi, který má 4-kový legendy. Je to jeden epik, 6-kový epiky, 11-kový a 12-kový komonky a 10-kový a 9-kový rerky. Já mám rerky na 8, komonky na 10, na 11 a jedinou rerkartu na komon kartu na 12. Epic karty mám maximálně na 5, s tím, že tam mám ještě jeden lightning na 6, ale ten jsem ani teďka nehrál. A rerky mám na 8. To už jsem asi říkal, že jo, to nevadí. A legendy mám na 2. Já nemám ani jednu legendu na 3, takže tohle bylo opravdu, tohle byla vyrovnaná bitva. Jdem dál, nebudu to už okecávat. A uvidíme, jak mu to půjde tady týpkovi. Zkusíme Knight Battle Ram push. Už jsem se lekl, že jsem to položil. Zep mě zachránil, oni dolítli na tu towerku, díky bohu, ještě barbar si tam dal ránu. Teď bude zajímavější část, jak ubráním tohlensto. Tady bych, jestli nehodí, yes, nehodil Wizarda nebo něco takovýho. Jsem spasen na 5 vteřin. Bowlere ne, že to nestihneš, bowlere, bowlere, bowlere.
On to stihl. Tak jestli teďka hodí šípizeb nebo něco takového, tak mě takhle odstřelí tady hlava. Nehodil, dobrý, já bych se s tím stejně nějakým efektem nechtěl srát. Elektrovis, poměrně dobře hozenej, zastavím ho i přesto, že nejradši bych to jen tak nechal projít a šetřil si na další push, ale tak budeme opatrnější v téhle bitvě, jelikož má bowlera. Miluju bowlera. Splitnu tři muškety. Ne, teďka asi není úplně jiná možnost, jak jít. Doufám, že máš fireball, kamaráde, to by mě fakt potěšilo. Dobrý, bowler nestíhá další ránu. Tady nestíhám battlerem, že ne? Nestíhám, prdím na to. Budu si dávat pozor. Proč dal tu vičku tak dozadu? To znamená, že ještě bude přikládat něco, ne? To bylo chytrý. Mimochodem, já vím, že mi teďka budete říkat, jaký jsem úžasný Sherlock a takovýhle, jo? Ale já si nemůžu pomoct, mně se zdá, že Zepu byla ten rádius, takovej ten, víte jaký myslím, ten rádius, ne jako rádio, ale takovej ten dosah toho Zepu byl zvětšený, si myslím. Já totiž, já jsem takový nevzdělaný člověk, i v realitě jo, ale co se týče Royalka, tak to taky. A nějak si nečtu ty novinky úplně, což bych asi jak vidím měl, protože mám pocit, že ten Zep je fakt zvýšený, ten rádius toho. Ještě, že nemá šípy, kdyby tady ten typek hraje takovýhle deck, kde má Gianta, kde má bowlera prostě a nemá tady žádný spell typu lock, no to nevím jestli má, asi nemá stejně. Hlavně jako šípy, nebo to bylo úžasně hozený. A to jsem to ani neměl nějak jako proplánovaný, jo. Tady půjde teďka Vička pod Ragem, ale to asi stejně nic neudělá, když tady mám vzadu tři muškety. Zkusíme jít na druhou stranu, ani jsem si nevšiml, ten týpek vede. On mi tu towerku úplně hrozně ničí. No tak tohle už neubráníš, kamaráde, tohle už neubráníš. Druhou towerku jsem ti taky rozdělal, Vička ti jde tady dolů. 20 vteřin do konce, položím další muškety. Máme teďka 5 mušket, ještě před chvílí tady jich bylo 6, než bowler zničil tam tu 6, takže by tady bylo 6 mušket v herním poli, což by bylo fakt jakože dobrý. Battle Ram, možná mu zničíme i druhou towerku. Pojď, zepnem to, je to tam druhá towerka dole, bowler bude taky za chvíli dolů, možná to nestihli jsme, nevadí. Druhá výhra, jenom jedna prohra na začátku a to byl ten týpek, taky mám pocit nějak vylevaný, anebo prostě jenom mi ty blue sticky nešly. Jo, vidíme se. Ogi, teď to zazumuj, prosím tě, v tom programu, jo. Já totiž na to vždycky zapomínám, nebo jsem líný, tak teď jsem si to přikázal, teď vám to tam určitě zazumuju, na ten můj ksik. To je bláznivý. OK. Další bitva, jestli teďka tuhle bitvu vyhrajem, což jako doufám, že jo, tak potom už by to byla jenom jedna výhra do Challenger 2, tak uvidíme, jak se bude dařit. Začneme pomalu kolektorem, hrajeme proti Antoniovi, level 11, vysadil trojkovýho Ice Wizarda. Trojkový legendy taky nemám, jo, ale není to, i ta 12ková komonka, furt to není nějak ten týpek, úplně se mi nezdá přelevený, přežiju to. To co je tohle za push, kamaráde? Co to je? Musím našetřit na tři muškety, já to jinak nezastavím tenhle push nějak jako rozumně. Ogi, to se ti povedlo. Ty vole. Ogi, jdu push zastavovač, ty vole. Aspoň jsme prosajklili k druhému kolektoru. Teďka to obalamutím, on si možná bude myslet, že mám plno. Ve skutečnosti nemám teďka žádnej elík. Takže teďka jsem ho trošku, aspoň si to teda myslím, vystrašil. Goblin Gang vystrčíme, Minion Hordu tam fakt nedám, to si netroufám, protože on má ty Wizardy, on má i Zep tady měl, jo. Naštěstí ten Zep nezastavil moje Gobliny z Goblin Gangu, protože jinak to by byl asi nakonec, jako docela. Tak, zkusíme takhle. Dva kolektory jedou, nebudu tam přikládat Minion Hordu, díky bohu. Vidíte to, má tam Ice Wizarda. BOOM! Battle Ram na towerce. Barbaři na towerce. Dobrý, to se mi líbilo. Splitneme ty tři muškety tentokrát. Benditko, sem pojď, nestihla deš. Psáno das h, jo, jako aby nedošlo k omylu. Skvělé. Čím to zastaví? Ice Wizardem. To zastaví, to rozhodně, to bylo dobrý. Minuta do konce, položíme si další kolektor, protože můžeme, a protože chceme elixirovou výhodu, postavit Gianta. Nepostavil. Zkusme, prosím, nesmí stihnout toho Wizarda, nebo co on tam chce hodit. Málem, počkat, co se to tam děje? Z Minion Horda pomohla úplně
totálně tady teďka. Teď musím tady distraktnout toho Wizarda. On mi to i zepnul. Pan ví, jak mi zastavit ty muškety, ale ne, prosím, prosím tě, ser na to, kámo. Ne. On má tu fireballku, že jo? Já to vím, že má fireballku, no a co, nechte mě bejt. Další bitva, ještě mu věřím, ty tři bitvy ještě můžeme vyhrát, OK? Ten Challenger 2 by se hodil. Mimochodem, rozhodně mi teďka napište komentář, všichni, kdo sledujete tohle video v tuhle chvíli ještě, tak mi napište komentář, jak se vám líbí tadyhle videa s dekama. Známe, víme, točí to zahraniční youtubeři, vyjmenuju Naked Knight, Mold, Chufpet. To jsou lidi, kteří jsou schopní ale ty videa z Clash Royale vydávat denně. Což já schopnej nejsem, proto se vás tam, jestli by vás to i tak bavilo. I přesto, že to nestíhám vydávat každý den, tak prostě, jestli vás baví ty videa s těma dekama, mi napište. Tak, Elite Barbary jsem krásně zastavil, mluvil jsem, vůbec jsem ani nevěděl, že mi tam ten Elite Barbary doběhnul. Nějak jsem ani neřešil, takže já už mám fakt jako jedno. Mně už je jedno všechno. Tak, druhý kolektor postavený, už mi to tady pumpují dva kolektory, což si myslím, že je docela slušný. Zase desítkový Wizard, jak to i ten minulej týpek to měl takhle dobře vylevlený. Kde já na to mám přijít? Já nejsem takhle vylevlený. Tower down moje, no. Co mám dělat? Ještě mi to zepni, ty hajzle, nech mi ten kolektor! Battle Ram na towerce, ani jsem si nevšim. Zkusme, po mé, hype, zepne mu to. Zepne mu to! Towerka dole! A ještě máme postavený kolektor a pumpujeme. Takže spokojený, dobrý. Na jeho hlavní towerce jsme měli teďka minion hordu. Jeho King Towerka má teďka míň hitpointu než jeho Crown Towerka. Mám nápad, takový šalamounský nápad. Já zkusím, nestíhám tři muškety, chtěl se mi tam hodit. Za ten Battle Ram. On mi tam nechal doběhnout i ten Battle Ram. Dámy a pánové, tenhle týpek musí jít na tři. Jako musí, nevím jestli půjde, ale chci to zkusit, ok. Wizarda necháme odběhnout. Wizarda si vyplácal, pojď tam nějaký. Kurně, to jsem úplně nechtěl, abys tam hodil. Shit, ten Battle Ram půjde na tuhle towerku, to jsem nechtěl. Shit, on má ty Elite Barbary. Já jsem si úplně tady... On má toho... Víte koho? Tohle jsem zastavil luxusně, dámy a pánové. Procyklili jsme k dalšímu Knightovi, musíme zabít tohohle Wizarda, protože ten je tady sakra nebezpečnej. No, stejně to bylo k ničemu. A teďka... Buď všechno nebo nic. Tři muškety jdou na... On to stihl. Ten hajzl to stihnul. On má fireball, on to stihne, pomoc. Ale ne! Do prdele, já jsem to prohrál, já to prostě vím! On k tý fire... Bluesticky zasraný, já za nic nemůžu. Zase, proč jsem tady útočil s týpkem, který měl desítkovýho Wizarda, dvanáctkový komonky a šestkový epiky? Proč jsou všichni tak dobře vylevlený oproti mně? Poslední bitva, jestli prohraju, tak budu řvát. Hodně řvát. Hodně řvát. Ten deck je dobrý, jenom ty bluestacky jsou špatný, víte, já to hraju na počítači. Já jinak, to je tou myší, chápete, kdybych tady teďka měl mobil v ruce, tak to vyhraju všechny ty bitvy. Ale on je to složitý takhle. Kurva, já jsem naštvaný. Konečně karty jako mám já. Sedmičková rare karta. O můj bože, spasiteli. To je spasitel tenhle člověk. On nechce, abych se cítil smutnej, jelikož... Tak teď si naser. O, dvanáctková komunka. Jasný, já jsem si to myslel. Oh,
Zase mi všechno zastavil. Teď vyplácel tolik elíku, že není možný, aby měl další elík, takže stavíme další kolektor, mezi tím ten první něco napumpoval. Máme připraveného Knighta, kdyby něco poslal. A jo, teďka si myslím, že máme slušnou elixírovou výhodu. Heisel, jeden, odpornej. Jdeme tři muškety prostě, protože nevím, jestli má nějak jako hodně elíku momentálně na ruce. Kolektory jedou. Běž do řitě s tou velkýrou. On mi to fakt zastavil. Postavíme další kolektor. Co pošleš? Ty hajzle. Postavíme další kolektor, musíme prosejklit k tomu. Momentálně máme obsazený dvě strany, takže teďka vlastně on může jenom bránit. Takže si myslím, že ten kolektor postavit můžu úplně v pohodě. Jeho sedmičkovej Mega Minion si myslím, že toho towerka dá, aniž by se ty towerky dotknul, protože sedmičková rare karta, to se tady jen tak nevidí v těchto arénách, opravdu. Já jsem donedávna měl, možná ještě teďka mám nějaký. Tyjo, on to zvládnul. Heisel. Obsadíme dvě strany. Jo, takhle. On má taky tři muškety, ale on je má na desítce. Já je mám na osmičce. Víte? To je takový trik, že on je má takhle vysokým levelu, víte? Dobrý! My jsme fakt úplně vyrovnaný. To je neskutečný. Já mám zase o x levelu nižší karty a stejně jsme na tom stejně s těma towerkama. Jakž takž. Ne, ona se zaměřila. Ta svině. Tak to není dobrý, ten tower život. To není dobrý. Já nevím, jestli on má fireball, já se bojím, že má. Tak pojď ty hajzle, já tě zastavím teďka všechno tady. Yes! Battlerem na towerce! Tohle musí vyjít, dámy a pánové, tohle je prostě životní, neživotní šance, chápete? Nechápete? Zepnul jsem to, pojďte minioni na towerce, pane bože, je to tam! Thank you! Nevím, jak jsme se hnuli, ale myslím si, že... Dámy a pánové, my jsme se hnuli od začátku videa o dva pohárky. Takže jsme v plusu, že? Takže si tohle půlhodinový video vyplatilo. Ale to není vše, přátelé, já chci sebrat crown chestku a chci ji otevřít, protože tam padne určitě nějaká legenda, takže si dáme definitivně poslední bitvu. A byl jsem nucený to říct dvakrát, protože to myslím sakra vážně. Ať ji prohraju nebo vyhraju, prostě, jo, je to tak. S tím, že teďka položil kolektor, možná jsem mohl vysadit tři muškety, ale nevíme, co hraje, budeme opatrní. Go berserk. Ale ne, golem. Takže v tom případě musíme zaujmout jeho druhou stranu. To je takový profesionální typ, když někdo hraje golem deck, zaútočte na jeho druhou stranu. Protože on si pak díky tomu rozdělí ten svůj push. Ne, v tomhle případě. Ten člověk má úplně všechno. Ale vysadil fireballku i lock, takže tři muškety mi teďka už nezastaví. Ale já ani nezastavím ten jeho push. OK, to víš jo, to bylo skvělý. Pojď, ještě máš lock a zep, ty máš vlastně všechno, kamaráde, viď, proti mýmu deku zase. O, jasný, ještě exík, no tak, to je paráda, miluju exíka. Pro ty, kdo neví, fakt ho miluju úplně, jo? Tak, jo. To je super. Já normálně se tady úplně směju falešně, úplně jakože, super kámo, ten exík se ti poved. Bomba. Kolektor si vystrčil nějak prazvláštně, tak ti ho zničím. Yo! Kolektor down!
Towerka taky skoro down. Jo, to byl dobrý hra. Dobrý play. To byl dobrý play, dámy a páni. Omlouvám se, že se furt drbu v nos a nic mi tam k***a svědí. Battle Ram by se mohl dostat na... On fakt už zastavuje můj push kolektorem? Jako, je to každýho věc, jo, ale... Tyjo, ale ten mě to slušně sere. Ale, jako, to se ti úplně nevyplatí. Exíku, otoč se. Skvěle, skvěle. Jestli ubrání tohle, tak je to prostě mistr, OK? Protože... On tam zase hodí ten kolektor, sledujte to. Ne, nehodí! Je to tam! Towerka zničená. Jdeme zaujmout i druhou towerku, jelikož už ji máme načatou. Dámy a pánové! Úžasný, jak jsem to otočil. Tomuhle se říká comeback. Takové cizí slovo, ne, nemluvím o tom seriálu. Ani tady nemluvím o televizi Nova. Ale, chápeme se. Golem defenzivní. Prosím pěkně, ten Battle Ram se ale dostane na towerku, kamaráde. Ještě jedna rána. Je to tam, dámy a páni! Je to tam! Nebudu už zkoušet další bitvu, protože tohle video je za A dlouhý, za B by tady byla možnost, že zase prohraju slušný týpek. Dobrý, poděkoval, všechno v pohodě, díky bohu za něj. Takže dnešní video se vyplatilo, jelikož jsem se dostal trošku výš. A myslel jsem si, že jsem se trošku připočítal, já jsem si myslel, že máme už jenom zase jednu bitvu od Challenger 2. Jsou to teda dvě bitvy, abych se tam dostal a dvě bitvy bych musel vyhrát, což se mi už asi jako teďka nepovede. Já vám teda děkuju, že jste dokoukali tomto video až do konce. Otevřeme si tady Crown Chestku, ze který padne pochopitelně jedno velký hnědý. Tady mi lidi celou dobu fandili v kanálu Pozdravte do videa, tak já to jen takhle projedu, nebudu to jmenovat, to se mi opravdu nechce, oni se v tom videu když tak uvidějí. Vy taky můžete navštívit náš klan, pokud máte třeba 4000 pohárků, tak vás velmi rádi uvítáme. Jsme momentálně nějaký, ani nevím kolikátý, 28. nejlepší v České republice, takže sakra pojďte přijít, je tady u nás sranda, jsou tady milí lidé. Jo, milí lidé, tady jsou opravdu, no, to už je konec. Já vám teda děkuju, že jste koukali tohle video až do konce, pokud se vám líbilo, nezapomeňte tam nahodit like, pokud se vám líbilo, nezapomeňte ho okomentovat, pokud se vám líbilo, nezapomeňte přihlásit odběr a uvidíme se příště. Čau.